Já jsem říkal, že nejvíc pocit zdravýho zbuzujou tady tyhle chipsy, který jsou pečený, nejsou smažený a obsahují o 60% méně tuku. Tak se pojďme podívat na ten zázrak, z čeho je to vlastně vyrobené. Tak. Pečení zeleninový snack BioVege. A teď to přijde, pozor, složení. Bramborový škrob 51% v biokvalitě. Kukuřičná mouka v biokvalitě, slunečnicový olej v biokvalitě, bramborové lupínky 9%, v biokvalitě. Ochucující složka, mořská sůl 4,5%, maltodextrin, cukr, výtažek z kvasnic, slunečnicový olej, pořád tam hledám tu zeleninu a jsme u ní. Usušená zelenina 4%, celý 4% tam tvoří mrkev, červená řepa, rajče, špenát, brokolice a další sůl. No, tak upřímně řečeno, máte pocit, že to má něco společného se zeleninovým chipsem? Já teda upřímně řečeno moc, tedy ne. Z mého pohledu se jedná o vysoce průmyslově zpracovaný výrobek, před kterým všechny poslední studie varují, protože vysoce průmyslově zpracované potraviny prokazatelně zhoršují náš zdravotní stav a zkracují náš život. A jako upřímně řečeno, to, že to je všechno v biokvalitě, nic nezachrání na tom, že se právě jedná o vysoce průmyslově zpracovávanou potravinu. Takže ještě se pojďme podívat, jestli to zachrání nutriční hodnoty. Tuku je tam skutečně málo. 12 gramů ve 100 není nijak zásadní hodnota. Za to sacharidů, které jsou tam hlavně ve formě těch škrobů a mouky, je tam 75 gramů, vlákniny ubohá 2,5%, což by u zeleninových chipsů člověk čekal podstatně víc. Za to soli je tam stejně jako v klasické šunce, to znamená v těchto zeleninových biochipsech, nebo pardon, pečených zeleninových lupínkách, je i více soli než v klasických bramborových chipsech, kde v těch běžných a nejprodávanějších je kolem 1,5%. Takže za mě ochucený škrob s kukuřičnou moukou s trochou nějaké sušené zeleniny. Tak to pojďme zkusit. Jak to chutná. No, barvička je krásná. Vypadá to trošku jak lentilky. Ale tak je to obarvené tím přídavkem té zeleniny. Tak zkusíme, jestli tohle to připomene chuť té řepy. Ať pátrám, jak pátrám. Kromě soli a kukuřice nic jiného nevnímám. Zkusíme zelenou. Ty vole, ono to je to samý. Tak zkusíme žlutou. A zase nic. Takže podíváme se na druhý výrobek. No a to už je opravdu klasický zeleninový chips, protože tady najdeme opravdu zeleninu v různém poměru. Červená řepa, pastyňák, mrkev a batáty, slunečnicový olej a jedlá mořská nebo jedlá sůl. No, tady už se dostáváme na trošku jiné hodnoty. Tuku je tam samozřejmě třikrát tolik, protože se nejedná o pečené lupínky, ale jedná se o smažené lupínky, vlákniny, protože to je skutečně ze zeleniny, tak tady jsme říkali, že jsou ubohá 2,5%, tak tady už se dostáváme na 13%, což už je podstatně lepší číslo. A světe divce, soli je tam poloviční množství, to znamená, tady je pouze 1 gram ve 100 gramech. Takže řekl bych, nutričně o něco lepší, ale pochopitelně ta vysoká energetická hodnota díky tomu, že jsou to smažené lupínky, tak zůstává stejně vysoká jako u klasických bramborových chipsů. Nicméně, co se týče přítomnosti ostatních živin a vlákniny, tak tady to bude o něco lepší. Tak si je porovnáme tady s těmito. Tak zelenina je tam víceméně skoro ta sama. Je, a toto vypadá trošku jinak.
Tady už tu zeleninu najdem, že jo? No, tak tam by se jí nám ztratilo, když je to skutečně ze zeleniny. Tak zkusíme červená řepa. Chutná, jako chips, červené řepy. Tohle to by mohl být batá. Tak tady ta chuť je už úplně někde jinde. Když budeme hodnotit teda jenom chuť a odmyslíme si, že se jedná o hluboce smažený výrobek. No a pak tady máme třetí produkt. No a ten z mého pohledu vyhrává, protože to jsou skutečně lupínky, kde jedinou surovinou je červená řepa. To znamená, nejedná se ani o pečený výrobek, ani o smažený výrobek, ale je to, jsou to usušené plátky z červené řepy. A tady můžeme říct jednoznačně, že takto zpracovaná červená řepa si zachovává i většinu nutričních hodnot té původní neusušené červené řepy. Takže když si to porovnáme ještě z hlediska nutričních hodnot, tuk téměř 0, to znamená 0,2 gramy ve 100, sacharidy 60 a vláknina 20 gramů. Samozřejmě obsah vitaminů a minerálních látek tam bude podstatně vyšší než v těchto ostatních výrobcích. Vyzkoušíme chuťově. Červená řepa. Sice sušená, ale červená řepa se vším všude. Takže závěrem, není lupínek jako lupínek. Potřeba pečlivě volit, přečíst si etiketu, nenaletět na všechno, co se hýří zelenou barvou a značkou bio, protože i mezi bio potravinami můžou být poměrně značné rozdíly.